Prázdniny jsou u konce, takže my začínáme znovu. Politici versus studenti, staří versus mladí, střet kvůli změnám klimatu. Umírá podnikatel Roman Janoušek, jak tvrdí lékaři, nebo si na svobodě užívá cyklistiky i společenského života? Mafie prorostla do slovenské politiky, ještě víc, než si Slováci mysleli. A zázraky brněnských lékařů, porody matek v komatu či při smrti mozku. Dobrý večer. Už pátý rok po sobě Česko zažívá sucho. Půdním suchem je postiženo 40% země. České krajině chybí víc než rok dešťových srážek. Podle vědců je důvodem klimatická změna, za kterou do velké míry můžeme my. Postoj některých českých politiků, včetně předsedy vlády, k řešení klimatické krize se ale dost liší od toho, jak situaci vnímají odborníci. Do protestu se letos spustili čeští středoškoláci. Proč chtějí v září stávkovat znovu? Téma pro Kristýnu Cirokovou a Janu Gerleovou. Vrchní soud v Praze nechal sledovat podnikatele Romana Janouška. Chtěl si ověřit, zda jeho zdravotní stav odpovídá lékařským zprávám. Podle nich je odsouzený Janoušek v terminální fázi života a potřebuje neustálý dohled třetí osoby. Nástup do vězení by pro něj údajně znamenal ohrožení na zdraví nebo i smrt. Janoušek má kvůli tomu přerušený výkon trestu. Ze 4,5 let za Mřížemi za úmyslné sražení ženy autem si tak odseděl jen čtvrtinu. A co soud zjistil? Že odsouzený podnikatel žije čilým společenským životem a na kole jezdí dokonce i v tropických teplotách. Na základě toho vrchní soud už podruhé jeho žádost o prominutí zbytku trestu odmítl. Téma pro Jana Nováka. Slovenská politika se rok a půl po vraždě novináře Jána Kuciaka a Martiny Kušnírové opět otřásá kvůli informacím z policejního spisu. Vyšlo najevo, že údajný objednavatel vraždy Marián Kočner měl ještě větší napojení na politiky, než se dosud myslelo. Premiér Pellegrini za to bude pravděpodobně čelit hlasování o nedůvěře vládě. Kam až sahala chapadla slovenské mafie? Téma pro Martina Mikuleho. Brněnským lékařům se podařil takřka zázrak. Ženu v 16. týdnu těhotenství postihla mozková příhoda, která jí navždy vzala naději na život. I přes takzvanou smrt mozku, ale lékaři z brněnské fakultní nemocnice udrželi její životní funkce dalších 18 týdnů. V polovině srpna se narodila zdravá holčička. Matka bohužel zemřela. Není to poprvé, co se brněnským lékařům podařila podobně unikátní věc. Veronika Tlustá byla 3 měsíce v komatu, když zdejší lékaři přivedli na svět jejího syna. Oba přežili. Veronika se z dlouhého komatu zotavuje dodnes. O obou případech z brněnské nemocnice natáčela Kateřina Stibalová. No a pozor na nového ministra kultury za ČSSD Lubomíra Zaorálka. Ten prozradí i to, co po něm nikdo nechce. No právě. Tak dobrou noc.